Start. Zdravíčko a vítejte zpátky u českého Let's Play na hru Super Meat Boy. Takže tohle je level 13. Tyjo, to bude hodně krátký level, jak vidím. Takže... jak vidím, Bandage Girl už se chová normálně. Jako, nevím, jestli jste teda viděli nakonec. Mám to moje předchozí video, které jsem nahrál ve dvou verzích. Protože tam bylo to... ten glitch level, nebo co? No, tak tohle je opravdu jednoduchý, jako... já nevím, proč pořád tady... jakoby, to je takový tutoriál pořád, nevím, jestli potřeba pořád... tady zkoušet tady tohle, to je úplně, jako... nevím. Já nechápu, jako, jak se dá zkomplikovat až tak. Možná bych tomu zkusil přeskočit. Jak vidím, tak ani přeskočit to není problém. Jako je... abyste si nemysleli, že to je jednoduchá hra, tak jako opravdu není. Jako možná teď, ale... no nic, tak... asi nemá smysl to zbytečně protahovat. Takže... level 13... uvidíme se u... levelu 14, logicky. No a... co dodat? Asi nic. Tak, doufám, že jste si užili tento nervy drásající level. A uvidíme se u dalšího dílu. Doufám. Tak zatím čau.